toto je jenom dočasný prostředek na to, aby ho naložil a přenesl na vakuovou matrac. To je dělost, to je na stanku. To bylo stranu. To bylo tam jsou takhle ty, proti sobě jsou se, dvěma rukama. Já vím, že to máš komplikované, ale nikdy to není dělat. Už to má zrychle. Tam jsou dvě pojistky, jedna proti vě, proti směrně. Tak. Začínáme z jednou stranou, to znamená, že tam v rámci jednotky, délku máte správně nastavenou, mírně si ho tady přizvedněte, vždycky je dobrý, když budeme tady minimálně ve dvou, ty budeš fixovat hlavu, no i přes ten výmezí budeš zvídat, budeš tomu velet. Ještě bych potřeboval, pojď prosím tě kousek tady z boku, my ho trošku přizvedneme, jenom lehce, a podstrkáváme, tak. Dobrý, druhá strana bude proběhne totéž. Takže, dobře, to podpovedeš. Jo, já vám to podpovedu. Vy to můžete, to je výhodně. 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 Vy to můžete, to je výhod